Audiotéka uvádí audioknihu Světa tvůrci. Druhý díl série Záhudí. Napsal Robert Jackson Bennett. Přeložil Milan Paul. Čte Jitka Ješková. Režie Helena Rytířová. Vyskytneli se na světě někdo mocnější než já, pak se mé postavení bude časem zhoršovat, až se nevyhnutelně stanu jeho otrokem. A jestliže se karta obrátí, pak se nevyhnutelně on stane mým. Krasedes Magnus Část první Knihovník a můzy Kapitola první už jsme skoro ubrány, řekl Gregor. Připravte se. Sansie se nadechla a obrnila se, zatímco se jejich kočár řítil prudkým deštěm. Viděla odsud jasná, ostrá, studená světla na hradbách kampony, ale jinak skoro nic. Mnula si ruce, aby si je zahřála. Špičkami prstů si přejížděla po mozolech na dlaních i na kloubech, které nyní byly jen stínem toho, čím bývaly v dobách, kdy se živila jako zlodějka. Berenika se k ní natáhla, chytla ji za jednu i druhou ruku a obě stiskla. Pamatuj, jaký je plán, řekla. Pamatuj si to a všechno bude v pořádku. Já si ten plán pamatuju, namítla Sancie. Ale taky si pamatuju, že je v něm spousta míst, kde se říká, Sancie bude improvizovat jako skrunděná. Asi chápeš, že mě to moc neuklidňuje. Nezačínáme být nervózní, že ne? Ozval se z kabiny řidiče Orso. Ohlédl se k ním vybledlýma modrýma očima, širokýma a divokýma v tmavé hrbolaté tváři. Trocha úzkosti, řekla Berenika. Ta je za těchto podmínek pochopitelná. Jelikož jsme na tom dřeli skoro půl roku, podotkl Orso, předposranost teď vážně nechápu. Orso, začal Gregor. Jsme jenom skrybovači, kteří hodlají uzavřít obchod s kupeckým podnikem, řekl Orso a otočil se zpátky. Jenom čtyři už mudlaní skribovači, kteří chtějí prodat své návrhy a vydělat si rychlé peníze. To je všechno. Není proč si dělat starosti. Vidím hradby, řekl Gregor. Pohnul volantem a zpomalil, takže kočár teď jel sotva krokem. Orso se zadíval ku předu. Ah, no, uznávám, že tohle je trochu znepokojivé. Z liáku se vynořily hradby kampony korporace Mikiel. Od doby, kdy je Sancie viděla naposledy, Mikielové ty zdi, jak se zdálo, podstatně rozšířily. Především teď byly aspoň o 10 metrů vyšší, nahozené čerstvou šedivou maltou. To muselo dát nějakou práci. Její pozornost však přitáhlo to, co se dělo nahoře na novém zdivu. Řada velkých podlouhlých bronzových škatulí, rozmístěných na hradbách asi po 30 metrech a spočívajících na jakýchsi otočných stojanech. Krunská fůra i springalových baterií, zamumlal Orso. Sancie si prohlížela espringalové baterie, tmavé a nehybné v dešti. Sledovala, jak kolem jedné z nich letí pták. Baterie se prudce zvedla a konec podlouhlé škatule se za ním otáčel, jako když kočka pozoruje plachtícího netopíra. Škatule zřejmě se znala, že pták není důvodem k obavám a vrátila se do své původní polohy. Sancie věděla, jak takové augy fungují. Baterie byly plné skribovaných střel, šípů upravených tak, aby létaly nadpřirozeně rychle a prudce. Nejzásadnější prvek však představovala skutečnost, že baterie byly skribovány tak, aby cítily krev. Pokud baterie ucítila krev, kterou nepoznávala, namířila své šípy na toho, kdo ji měl v sobě, vypálila všechny střely a roztrhala cíl na kusy. Skribovači, kteří je navrhovali, se museli jak se patří činit, aby baterie neustále neplýtvaly střelivem na zatoulaná zvířata. Zvláště na šedé opice, které je dokázali pořádně zmást. Nebylo to elegantní řešení, mělo však kýžený účinek. Lidé už se k hradbám Kampon vůbec nepřibližovali. Jakou máme záruku, Orso? otázal se Gregor. Že nás ty krámy neroztřílejí na kusy. Jejich kočár najel do výmolu, po bocích mu vystříkla hnědošedá voda až plýchla na podlahová prkna. Myslím, že to brzy zjistíme, řekl Orso. Brána kampony Mikielu teď byla přímo před nimi. Sanci je viděla, jak se skukaní hrnou stráže se zbraněmi v rukou. Už jdou, poznamenal Gregor. Kočár dojel ke kontrolnímu stanovišti před bránou. Blížili se dva strážní, oba v těžké zbroji, jeden s nejmodernějším Espringalem. Ozbrojený strážný se zastavil asi 6 metrů od kočáru a sklonil Espringal, zatímco ten druhý přišel blíž a mávl na Gregora. Gregor otevřel dvířka a vylezl z kabiny, čímž Michelského strážného poněkud znervoznil. Gregor byl o hlavu vyšší než on a měl na sobě lehkou koženou zbroj vyzdobenou logotypem záhutí. Vy jste ze záhutí? zeptal se strážný. Ano, přisvědčil Gregor. Než vás pustíme do kampony, máme nařízeno vás všechny prohledat. Rozumím. Jeden po druhém vystoupili z kočáru na déšť a počkali, až je strážný prošacuje. Pak zkontroloval kočár, pronajatý Gregorem od jistého obchodníka s železem. Byl to dosti ošuntělý, skrybovaný vůz. Jeho kola někdy zapomínala, kterým směrem se mají točit. Jednalo se však o strategickou volbu. Čím víc budou vypadat jako chudá firmička na pokraji krachu, tím víc tomu budou Mikielové věřit. Strážný otevřel zavazadlový prostor vzadu. Uvnitř byla velká dřevěná bedna, opatřená bronzovým zámkem. A tohle, ozval se strážný, bude domluvené zboží? Co jiného, zafuněl Orso. Musím to prohlédnout. Orso pokrčil rameny, odemkl truhlu a otevřel ji. Bylo v ní několik bronzových plátů popsaných symby, pár skrybovacích nástrojů, spousta velmi tlustých knih, ale nic víc. To je všechno? Ptal se strážný. Duševní vlastnictví nebývá na pohled, kdo ví, jak zajímavé, opáčil Orso. Strážný zaklapl zavazadlový prostor. Dobrá, smíte dál. Každému jim podal gombík, malý bronzový knoflík, do něhož bylo vyryto několik symbů. Bezpečnostní opatření, včetně baterií na hradbách, vás díky těmhle věcičkám nebudou považovat za hrozbu. Ale mějte na paměti, že jim za pět hodin vyprší platnost. Potom se na vás zaměří všechny obrané prvky kampony. Orso si povzdechl. A to jsem si myslel, že se mi po životě v kamponách začíná stýskat. Zase si vlezli zpátky do kočáru. Pobronzovaná křídla veliké brány zavrzala a pomalu se otevřela. Gregor popohnal maličký chatrný kočár mezi ně. První část je za námi, řekl Orso z předního sedadla. Jsme uvnitř. Sancie však věděla, že tohle na tom bylo to nejsnadnější. Brzy bude všechno mnohem těžší. Zvlášť pro ni. Berenika jí zase stiskla dlaň. Jednat s rozvahou, zašeptala. A dávat ostatním svobodu. To přece děláme, ne? Jo, řekla Sancie. Já jen, že když chci vykrást kupecký podnik, většinou se do něj prostě vloupám. Nedomluvím si zatracenou schůzku a nenakráčím tam hlavní bránou. Jejich kočár kodrcal do kampony. Ve vnitřních enklávách kampony Mikielů Sancie ještě nikdy nebyla, takže netušila, co od nich čekat. Byla si vědoma toho, že Mikielové, kteří se proslavili jako největší odborníci přes skribování tepla a světla a jako nejnesnesitelnější snobové přes umění, mají jedno z nejimpozantnějších kampon v Tévané. Ale když Gregor řídil jejich kočár do hlubin kampony, zjišťovala, že tohle tedy rozhodně nečekala. Z ulic vykvétaly skleněné budovy. Vlnili se, zvedali a proplétali. Jejich vnitřek se třpitil hřejivým, hypnotickým jasem. Celé zdi byly podle všeho přetvořeny v galerie. Jejich povrch se přeléval a měnil, ukazoval čarokrásné, pohyblivé obrazy. A co teprve ta slunce? Když se jedno z nich přiblížilo, vyvalila oči. Většina kampon využívala k veřejnému osvětlení létající lampiony, ale zdálo se, že Mikielové se s tím nespokojili. Místo toho vyrobili jakési veliké, blištivé, zářivé koule, které pomalu pluly asi 100 metrů nad ulicemi jako miniaturní slunce a všechno pod sebou zalévali čímsi, co se velice podobalo dennímu světlu. Byl na ně uchvatný pohled, tím uchvatnější, že teď proplouvali prudkým liákem. Do skrunděnejch pekel, hlesla Sancie. Ano, přitakala Berenika. Povídá se, že z jistých věží ve městě se ta slunce dají zahlédnout. Samolibí keci, zabručel Orso. Prach mizerný žvásty. Drkotali mezi věžemi k další bráně, kde je opět zastavili ozbrojenci. Nařídili jim vystoupit z kočáru a přestoupit do dalšího. Šlo o mikielský kočár, plný mikielských strážných. Záhuťané poslechli. Gregor donesl jejich zamčenou truhlu a kočár se rozjel k nejvnitřnější svatyni Mikielské kampony poblíž Ilustris, hlavní budovy celého kupeckého podniku. Ta však nebyla jejich cílem. Místo toho kočár uháněl k vysoké fialové myhotavé budově poseté maličkými kulatými okny. Úřadu Mikielského hypata, kde podnikoví skrybovači experimentovali se symby a logikou a hledali nové způsoby, jak přetvářet realitu podle svého přání. Zastavili u vstupního schodiště, vylezli z kočáru a stráže Mikélu za nimi nesli zamčenou truhlu. Nikdo je nepřišel přivítat. V doprovodu stráží pospíchali dovnitř, potom skleněnými síněmi, zářícími stěnami a vzhůru po schodech, až konečně dorazili do prostorné síně s vysokým stropem, pódiem a světlomety, poněkud připomínající divadelní sál. Hlediště však bylo zaplněno pohovkami, polštáři a mnoha přemnoha podnosy s jídlem. Když vstoupili, Sancie na tu hostinu nestačila zírat. Dávno netrpěla hlady, ale přesto nevěřila vlastním očím. Na stupňovitých zlatých tácech byly pečlivě vyrovnány koláče, dušené pokrmy, čokolády a plátky uzeného masa. Také tam byla spousta čbánů s vínem. Všimla si, že Orso je pozoruje skrom obyčejným zájmem ve tváři. Já myslela, že po vzpourách otroků na plantážích si musí všichni utahovat opasky. Prohodila Sancie. Máme tu čest s nejvyššími hodnostáři kampony, řekla tiše Berenika. Ti budou mít vždycky všeho dost. Ukázku můžete nachystat tamhle, řekl jeden ze strážných a pokynul jim ke stolu na pódiu. Hypatus přijde brzy. Sancie sledovala, jak stráže zaujímají postavení v rozích místnosti. Nepřekvapovalo ji to. Věděla, že zde budou podbedlivým, nepřetržitým dohledem. Vystačíme si s ní, ne? Zeptal se Orso, když přistoupil ke stolu. Ukazoval na co si co na něm spočívalo a co by většině lidí připomínalo zvláštní kovovou pec. I ten nejzelenější skrybovač by však poznal, že jde o velkou tepelnou komoru obsahující testovací lexikon. Podstatně menší, jednodušší verzi obřích lexikonů, kterých využívaly slévárny všude v té vaně. Je mnohem dokonalejší než to, s čím teď pracujeme my, poznamenala Berenika, když si prohlédla kryt. Orso zasupěl. Jak jinak? My v plepsinách nemáme miliony důvodů na rozhazování. Ale půjde to, že ano? Pohlédla Berenika na Sancii. Sancie se sehnula a zblízka proskoumala tepelnou komoru s lexikonem uvnitř. Dívala se především po škvírách a svarech. Pokud mají Mikielum předvést svou technologii, celá ta škatule musí být vzduchotěsná. Tady a tady je potřeba ji utěsnit, ukázala na dva svary, které jí připadaly slabé. Jinak asi dobrý. Zkontrolujte ji znova, řekl Orso. Potřebujeme, aby naše výtvory fungovaly. Berenika a Sancie s povzdechem otevřeli dřevěnou bednu přivezenou ze záhutí, vytáhli z ní pár skribovaných zvětšovacích skel a jali se přeměřovat a přeskušovat tepelnou komoru a přesvědčovat se, že v sobě nemá žádné vady. Byla to jednotvárná práce. Sancie si připadala jako felčar, hledající morové vředy na Marodovi. Zvedla hlavu k Berenice. Máš potomhle nějaký plány? Zeptala se. Berenika zmateně zamžikala a stočila k ní zrak slupou pevně zaklíněnou v oku. Eh? eh. Napadlo mě, že bychom mohli zajít na loutkový představení. Paskval má něco jako umělou skribovanou žirafu, která prej fakt stojí za to. Berenika si dovolila nahořklý úsměv. Vážně? Jo, mohli bychom zaskočit do nějakého spůdky. Okoštovat nejčerstvější třtinové víno. Mysku šafránový rejže. Možná slazeného rudochvosta. Jo, řekla Sancie. A pak zajdeme na představení. Co ty na to? Zní to báječně přitakala Berenika. Upevnila si lupu a znovu se dala do práce. Nenechala bych si to ujít za nic na světě. Ale možná... Možná zítra. Ano, zítra by to bylo lepší. Ale jak tak o tom přemýšlím, pozítří je ještě lepší. To si piš. Byl to jejich starý vtípek. Ačkoliv Sancie i Berenika toužili vypadnout z dílny a prostě se bavit, obě věděli, že volného večera se téměř jistě nedočkají. Nejspíš budou zase celou noc až do rána pracovat s pláty a psacími tabulemi, vypiplávat skribovací definice a kurírovat jejich vetchý starý lexikon. Jednou, slíbila si Sancie, budu mít přítelkyni pořád pro sebe a makat budu jenom, když budu muset, místo abych pořád makala a přítelkyni měla jenom, když čas dovolí. Pak se dveře rozlétly a zvučný, vznešený hlas zvolal Orso Ignacio! Ten čas ale letí, co? Záhuťané se otočili a spatřili, jak se do místnosti valí asi 20 honosně oděných mužů. Všichni vypadali jako ze škatulky. Na neměli jediný vlásek, roucha jim nehyzdilo jediné smítko. Mnoho si jich nechalo pomalovat obličeji s pletitými čarami a obrazci, jaké byly u městské elity v oblibě. Dokonce i ti, kteří zvolili módně ledabilý vzhled, tak učinili s převelikou péčí a precizností. Zcela vpředu kráčel vysoký, hubený muž, doslova zářící samolibou spokojeností. Tvář nabarvenou na bílomu mu zdobily zlaté kruhy kolem očí. Roucho měl rozhalené až k pupíku a dával tak na odiv vypracovaný šlachovitý trup, tmavý a podivuhodně naolejovaný. Armande Moretti, pravil Orso tónem předstíraného veselí. Tak rád tě vidím. Orso mu šel v ústrety a podával mu ruku. Vypadalo to, jako kdyby se blížil k jakému si bizarnímu zrcadlu. Na jedné straně byl Orso, vysoký a zanedbaný, s divokýma očima a rozčepířenými vlasy, do posledního centimetru kostnatý a vyzáblý, jako by občas zapomínal, že má taky nějaké tělo, o které by se měl starat. A na druhé straně Armand Moretti, hypatus korporace Mikiel. Zhruba stejně velký a starý jako Orso, a však vyhlížející jako někdo, kdo se čas od času koupe v mléce, aby si uchoval mladistvou pleť. Tolik mě těší, že jsi přišel, Orso, zapumpoval Morety Orsovi rukou. Jsem šťastný, že ti mohu pomoci. Jak je to dlouho, co jsi založil svou firmu? Rok? Dva? Vlastně skoro tři? Poopravil ho Orso. Vážně? To už je to taková doba? Podle toho, jak na tom si bych hádal, že teprve začínáš. No, svým starým známým vždy rád podám pomocnou ruku, že ano? A ano. Vyrazil ze sebe Orso, který měl zřejmě co dělat, aby se s tou neskrývanou blahoskloností nějak vyrovnal. Morety přelétl očima zbytek jejich skupinky. Když spatřil Bereniku, podíval se na ně důkladněji, zavířil rouchem a přistoupil k ní. A ah, kdo pak je tato okouzlující bytost, kterou si nějak obelstil, aby pro tebe otročila? Toto je Berenika Grimaldiová, odsekl Orso. Naše provozní ředitelka. Neříkej... Musím uznat, že na pohled je mnohem příjemnější než náš provozní ředitel. Je mi ctí, že poznávám význačného a proslulého Armanda Moretyho z korporace Mikil. Uklonila se Berenika. A taky zdvořila, dodal Morety, natáhl ruku a dotkl se její tváře. Ujišťuji vás, že potěšení je na mé straně. Až do této chvíle zachovávala Sancie nehybný klid, ale tohle už na ní bylo moc. Se zaťatými pěstmi se postavila k Berenice, jenže ta na ní mávla, ať toho nechá a složila ruce za zády. Sancie si vyměnila pohled s Orsem. Radši už bychom to měli rozjet, pomyslela si, nebo se přestanu ovládat a rozdupu tomu kreténovi hlavu na kaši. Morety přesunul zrak k Sancii a viditelně se zarazil. Jeho reakce ji nepřekvapovala. Věděla, že se svou nevysokou zjizvenou postavou, téměř oholenou hlavou a nevýrazným hnědým hávem připomíná jakousi potulnou mnišku. Rozhodně nevypadala jako nikdo, s kým se Morety kdy musel sejít. Sledovala, jak hýbe na prázdno čelistmi. A vypadlo z něj. A tohle je... Proto dávám přednost loupežím před intrikama, pomyslela si Sancie. Při loupežích na vás nikdo neciví. Gregor udělal krok vpřed. Toto je Sancie Gradová, naše ředitelka inovací. A já jsem Gregor Dandolo, náčelník bezpečnosti. Uklonil se. Ach ano, zvolal morety. Slovotný přízrak z Dantui. To je pane Gol, že zrovna vyděláte v plepsinách pro Orsovu dílničku. Je to tak báječně skandální, že si vaše matka jistě škube vlasy. Gregor si dovolil napjatý, pečlivě ovládaný úsměv, a znovu se uklonil. Morety tleskl. A dnes uvidíme vaši slavnou multiplikační skřínku, že ano? Vaši novou lexikonovou techniku. Ano, řekl Orso, odemkl truhlu a odklopil víko. Vytáhl z ní obrovskou tlustou bychly a položil ji na stůl. Všechny skribovací definice a protokoly máme tady, abyste si je mohli prohlédnout. Předáme vám je po naší ukázce. Většina jich bude dávat větší smysl, až vám je předvedeme v praxi. Po starší skrybovač Mikielů, který si šlapal na jazyk, Sanci připadalo, že je to záměrná tělesná úprava, pravil, a tohle je technika, jejímž prostřednictvím jste zaútočili nahoru? Ta, která vám umožnila použít gravitační nástroj a udeřit na kandiany? Orso zaváhal. Očividně nevěděl, co na to říct. Byla sice pravda, že díky této metodě v podstatě zničili jeden ze čtyřkupeckých podniků v Tévane, ale záhuťané jednoduše předpokládali, že mezi zbylými třemi se bude jednat o poněkud citlivé téma a raději se mu budou vyhýbat. A přesto se zdálo, že skrybovačům Mikielů to nedělá nejmenší starosti. Sledovali Orsa s vlažným zájmem, jako by čekali na zprávu, jestli se bude či nebude ženit něčí bratranec. Uh, ano, odkašlal si Orso. Je to tak, ačkoliv toto je dokonalejší verze. Úžasné přikývl skrybovač. Fascinující! S námi můžeš mluvit na rovinu, Orso, pravil Morety. Konec konců to byli naši konkurenti. Díky tobě a tvým lidem jsme získali spoustu kandianských enkláv za hubičku. Nalil si sklenku vína a pozvedl ji směrem k ním. Včetně hory. Aha, vyrazil ze sebe Orso. Pak tedy přistoupíme k naší ukáz... Nechceš si nejprve prohlédnout odměnu? Otázal se Morety. Orso strnul a Sanci jí bylo hned jasné proč. Na peníze úplně zapomněl a v duchu si říkal, jestli se tím neprozradil. Uh, jistě, řekl Orso a uklonil se. Nechtěl jsem obtěžovat. Morety se zazubil, dopil víno a luskl prsty. Sluha, ještě chlapec, přinesl malou dřevěnou truhlu. Bez obav, Šedesát tisíc důvodů je maličkost. Sluha truhlu otevřel. Záhuťané vyjeveně zírali na hromady zlatých a stříbrných důvodů uvnitř. To skrunděnejch pekel, pomyslela si Sancie. Tolik peněz jsem neviděla za celý svůj zatracený život. Jenže si vybavila, co jí říkal Orso. Doháje s penězma. Když to klapne, odneseme si něco, co má mnohem větší cenu než všechny zlatý svícny a skribovací augy v Hypatově úřadě dohromady. Přesto se zdálo, že upamatovat se na to dělá potíže i samotnému Orsovi. Výborně, řekl přiškrceným hlasem. Díky, Armande. Není zač, odvětil Morety, kterého zjevně uspokojilo, jaký účinek má na ně to bohatství. Sluha zaklapl truhlu a odtáhl ji do kouta. Morety si rozmáchle nalil další sklenku vína. Máte mé svolení pokračovat, obrátil ji do sebe a zazubil se na ně. Ohromte mne, prosím. K ukázce, pravil Orso, budeme potřebovat bednu, pokud možno železnou nebo ocelovou. Bronz je trochu chatrný a je třeba, aby byla zhruba stejně velká jako tadyhle ten testovací lexikon. Morety se odloudal k velikému polštáři. Mávl rukou na chlapce a poručil. Donesmu jednu, prosím. Chlapec odspěchal a Morety sebou hodil na polštář. Ostatní skrybovači následovali jeho příkladu a poskládali se na pohovky a křesla. Moretti namočil švestku do mísy s čokoládou a hlasitě ji spořádal, přičemž sledoval, jak se Sancie a Berenika pouštějí do práce s testovacím lexikonem. Skribování bylo téměř vždy procesem o dvou krocích. První krok vypadal velice jednoduše. Skribovač připevnil malý popsaný plát na předmět, který si přál pozměnit. Často ho umístil někam dovnitř, hlavně proto, aby se znaky nepoškodily. Tato ploška byla potištěna několika symby, obvykle šesti až deseti. A jakmile byla upevněna k předmětu, tyto symby se ho jaly přesvědčovat, aby začal krajně nezvyklými způsoby porušovat realitu. Proto se této součásti říkalo přesvědčovací plát. Jenže přesvědčovací plát jednoduše pouze vypadal. Ve skutečnosti se každý z jeho šesti až deseti symbů opíral o druhou součást. Definiční plát uložený v nedalekém lexikonu. A právě tady začínalo skutečné umění, poněvadž definiční plát se stával ze sta tisíců ručně psaných symbů, celých řetězců tvořících složité argumenty dost silné na to, aby určitou část světa přinutili vzepřít se realitě. Symby na přesvědčovacím plátu pouze ukazovaly, na co se ty argumenty mají vstáhnout. Výroba definičního plátu si žádala mnoho týdnů testování a analyzování. Takové experimenty by většině lidí připadaly úmorně nudné, což nebylo daleko od pravdy. Ale kdybyste je odbyli, snadno by se mohlo stát, že vám z ničeho nic imploduje hlava či trup. Každý definiční plát k úspěšnému skribování měl tedy v tévané ohromnou cenu. A právě tohle teď Berenika se sancí opatrně vyzvedli ze své bedny a umístili do malého lexikonu na stole. Definiční plát který osobně vyrobili a který přinutí realitu dělat něco, z čeho bude Mikielům kinout převeliký zisk. Takže, ozval se onen postarší šišlající skrybovač, oni teď chystají způsob, jak duplikovat realitu. Ne tak docela, řekl Orso, když se malý sluha Mikielů vrátil s železnou bednou na vozíku. Chystají se ty dvě schránky přesvědčit, že realita uvnitř jedné i druhé je tatáž. Svět pak nepozná, jestli se testovací lexikon uložený do tepelné komory nachází skutečně v tepelné komoře, nebo v železné bedně, kterou jste přivezli, nebo v obojím. Morety přimhouřil oči. Což znamená? Což znamená, že jakmile budou obě schránky spárované, můžete si tuhle prázdnou škatuli na tomhle vozíku odvést, kam se vám zlíbí. Pokračoval Orso, poklepává je rukou na železnou bednu, kterou už si brali do parády Sancie s Berenikou. A spolu s ní povezete definice celého lexikonu. Teď už skribovači Mikielů nehodovali ani nepopíjeli. Sancie se jim nedivila. Vždyť Orso se právě jakoby nic vytasil s řešením jednoho z největších omezení, kterým skribování podléhalo. Lexikony obsahovaly tisíce a tisíce pečlivě sestavených definic a argumentů, které nutily realitu provádět věci, jimž se za běžných okolností tvrdošíně bránila. Byly obrovské, složité a příšerně drahé, což znamenalo, že byla děsná fuška je vyrobit a ještě těžší bylo je převážet. Skribované augy, jako třeba šípy, kočáry a lampiony, však fungovaly pouze v okruhu dvou nebo tří kilometrů kolem slévárenského lexikonu. Pokud jste se od lexikonu příliš vzdálili, realita už si byla jistější, čím je či není, a ignorovala tedy přesvědčovací plát na vašem augu, ať jste jeho symby vypracovali sebepečlivěji. Zkrátka a dobře bylo mnohem lacinější vzít obyčejnou železnou bednu a přesvědčit ji, že je v ní lexikon, místo abyste budovali další lexikon. <laughs> Nesrovnatelně lacinější. Byl to rozdíl mezi kopáním mnoha kilometrů zavlažovacích kanálů na straně jedné, a klepnutím kouzelnou hůlkou do země a vyvoláním zurčícího pramene na straně druhé. Jaká to má omezení? Zeptal se Morety, který už se netvářil zdaleka tak blazeovaně jako předtím. No, původně byla realita v duplikované schránce čím dál nestabilnější, odvětil Orso. Což znamená, že schránka nakonec um, vybuchla. Ale tento problém jsme vyřešili, řekla honem Berenika. Ano, byla s tím spousta práce, ale nestabilitu jsme odstranili, přitakal Orso. Ukažte mi definice, prosím, žádal Morety. Už jsme je vložili do lexikonu? Namíkla Berenika. Já vím, přesto je chci vidět. Orso se zachmuřil a vytáhl definiční plát z lexikonu. Byl to velký bronzový kotouč, široký asi půl metru, pokrytý mnoha tisíci maličkých vyritých symbů, vyvedených pečlivým bereničným písmem. Morety se zvedl, došel k plátu, nahnul se nad něj a zblízka si ho prohlédl. Pak přikývl a poodstoupil. Aha, poznamenal. Fascinující. Lze tu techniku aplikovat ve větším měřítku? ozval se šišlající skrybovač, Zjevně má je na mysli slévárenské lexikony. Patrně ano, odvětil Orso. Vrátil kotouč do malého lexikonu. Jelikož ale záhutí SRO nemá v plepsinách žádné slévárenské lexikony, s nimiž by mohlo experimentovat, nejsem s to vám dát konečnou odpověď. Skribovači Mikielů si po těch slovech vyměnili posměšné úšklepky. Za to jsme se věnovali druhému největšímu problému s lexikony, pokračoval Orso. Výstavba lexikonu je sice náročná a drahá, jde však o jednorázové náklady. Ale muset do všech stávajících lexikonů neustále doplňovat všechny nové skribovací definice, to jde hodně do peněz, že ano? Už klepky zmizely. Všechny oči se upíraly na Orsa, zatímco Sancie s Berenikou se tiše lopotili s železnou bednou jako pomocníci nějakého kouzelníka před pouťovým trikem. Co tím myslíš? zeptal se rychle Morety. No, co by někdejší hypatus vím, že vytvořit skribovací definici trvá celé dny, týdny, dokonce měsíce, pravil Orso. Prstem poklepal na lexikon s kotoučem, který jim právě ukázal. Musíte pečlivě, ba přímo dokonale, zapsat každý simp každého argumentu na bronzový plát. Teprve pak ho umístit do lůžka slévárenského lexikonu a nemůžete je vyrábět hromadně, jelikož stačí jediný maličko nepřesný simp a lexikon napáchá nedozírné škody takže je musíte všechny vyrábět ručně. Což znamená, že implementace jediné nové definice v celé kamponě může trvat déle než rok. Ano, přisvědčil netrpělivě Morety. A co má být? No, zjistili jsme, že lůžko slévárenského lexikonu, součást, která v sobě drží všechny definice, Orso si zadumaně poklepával na bradu. Sanci ji připadalo, že už to trochu přehání. Hmm, zjistili jsme, že holze docela snadno zduplikovat. A přesněji řečeno, spárovat s prázdným lůžkem. Skribovači Mikielů se po sobě podívali. Chceš říct, že místo toho, abychom ručně vypisovali stovky definičních plátů, stočil Moretti pohled k bedně vyslané sametem, pro stovky našich sléváren? Ano, pobídl ho Orso. Místo toho bychom bychom mohli použít vaši techniku ke spárování lůžek všech našich slévárenských lexikonů. Ano. A kdybychom pak zasunuli jedinou sadu definičních plátů do jediného slévárenského lexikonu, potom by všechny lexikony jednoduše uvěřili, že ty argumenty obsahují? Ano. A všechny argumenty, které jsme sepsali, by pak platili všude? Ujišťoval se Moretti. Orso přikyvoval, jako by s tím nápadem přišel Moretti, nikoli on sám. Ano, rozhodně by to tak mohlo fungovat. Skrybovači Mikielů už se nerozvalovali v křeslech. Většina jich teď seděla rovně, jako by spolkla pravítko nebo se naklánila vpřed. Někteří dokonce stáli. Sanci je na nich viděla, jakým hlavou letí výpočty. Hodiny práce, které by tím ušetřili. Efektivita, kterou by tím získali. A to všude v kamponě. Navíc by se tím zlikvidovala spousta bezpečnostních problémů, jelikož skribovací definice patřily k nejcennějším věcem v majetku každé kampony. Lexikony byly možná srdcem kampony, ale definice byly její krví. Aplikace Orsovy metody dokonce i v takto malém měřítku by pro ně znamenala revoluci. A všechno je to tady, pravil Orso a položil dlaně na tlustopis na stole. Nemám pochyb, že tak vytříbené mysli, jako jsou ty vaše, se v tom snadno vyznají. Až po ukázce, řekl ostře Moretti. Chci se přesvědčit, že to funguje. Orso se uklonil. Jistě. Berenika se Sansí pokračovali v práci. Pečlivě opatřovali železnou bednu příslušnými značkami. Za necelou půl hodinu bylo vše připraveno. Hotovo, oznámila Berenika, ustoupila a otřela si z čela pot. Skrybovači Mikielů vstali, Přiblížili se k jevišti a proskoumali úpravy, které ženy provedly na testovacím lexikonu s tepelnou komorou i na železné bedně. Jejich dílo působilo klamně jednoduchým dojmem. Jen trocha bronzu, hrstka plátů a několik ručně provedených pečlivě vyrytých symbů. Jestě to neběží, že ne? Otázal se ostražitě šišlající skrybovač. Orso ho obdařil tenkým úsměvem. Ne, nepoběží to, dokud lexikon nenastartujeme a nezapneme, Teprve pak dojde k úspěšnému zdvojení reality. A jak nám dokážete, že to funguje? Zeptal se zase skrybovač, který si šlapal na jazyk. No, řekl oso, je několik způsobů, jak... Ne, ověříme si to sami, rozhodl Morety a mávl na jednoho ze skrybovačů vzadu v místnosti. Muž přispěchal s jejich vlastní truhlou. Tahle však byla ze stříbra a bronzu, nikoli z obyčejného dřeva jako ta Orsova. Morety truhlu otevřel. Uvnitř byl další definiční plát spolu s malým skribovaným lampionem. Obrátil se k Orsovi s širokým úsměvem na tváři. Ačkoliv se zdá, že tvoje ukázka by skutečně mohla dostát tvému holedbání, raději bych se podíval, jak bude tvoje technika fungovat s našimi nástroji, místo abych sledoval divadelko s vaším náčiním. Tato definice přemluví lampion, aby se rozsvítil, ale pouze do vzdálenosti čtvrt metru od lexikonu, který ji pohání. Orso pomalu přikývl. Takže ty chceš zapnout testovací lexikon, položit lampion na železnou bednu a odvést železnou bednu pryč z téhle místnosti, abyste viděli, jestli bude lampion pořád ještě fungovat? Přesně tak, přisvědčil Moretti. Do části kampony, kde jsi zaručeně nikdy nebyl. Ani ty, ani tvoji zaměstnanci. Skrybovači Mikielů se zadívali na Orsa. On však jednoduše pokrčil rameny a řekl Jistě, Moret ho úsměv trochu povadl. Tak do toho! Kývl na svůj tým. Skribovači Mikielů opatrně vložili do testovacího lexikonu tuto druhou skribovací definici. Pak ho zavřeli, zajistili a zapnuli. Asi polovina Mikielských skribovačů ustoupila v obavách, že by mohl vybuchnout. Ale nic takového se nestalo. Vozík na něm šležela železná bedna pouze zaskřípal, jako by na něm spočinulo stokilové břemeno což, jak Sancie věděla, bylo přesně to, k čemu došlo. Testovací lexikony vážily desítky kilogramů. Pokud železná bedna věřila, že jeden z nich obsahuje, pak musela převelice stěžknout. Orso pokynul k Lampionu. Morety ho podržel před sebou a zapnul ho. Lampion zpočátku nic nedělal, ale když ho Morety položil na železnou bednu, z ničeho nic se rozvářil jasným, stálým svitem. Šišlající skrybovač po podechu. Morety hleděl na Lampion stále ještě přimhouřenýma očima. Orso ukázal ke dveřím. Pokud si přeješ odvést bednu jinam, pravil, já a moje ředitelka inovací tě s radostí doprovodíme a zodpovíme ti veškeré otázky, mávl na Sancii a ta vykročila vpřed, zatímco Berenika s Gregorem tu zůstanou a dohlédnou na to, že všechno poběží jak má. Morety ulupěl na Sancii s nechuceným pohledem. Aha, proč musím trpět, aby si mým úřadem vykračovala tahle šereda? Podíval se na Bereniku. Proč ne ona? Hm, zamručel Orso. No, Berenika je hodně schopná. Vždycky se mi vyplácelo párovat schopné lidi s těmi, kteří jsou um, méně schopní. Sancie si vyměnila pohled s Gregorem. Rozkošný. Moretti se usmál, připláco si na obličej ohromně falešný úsměv a pravil: Jistě, pak to tedy dává dokonalý smysl. Dva skrybovači Mikielů se chopili vozíku a jali se ho tlačit ke dveřím. Morety a ostatní spolu s Orsem a Sancí se trousili za nimi. Sancie se pomalu zhluboka nadechla. Je čas spustit se do práce. Kapitola druhá Sancie, Orso a skrybovači Mikielů se trmáceli chodbami Hypatova úřadu v téměř naprostém tichu. Všichni upírali pohled na maličký zářící lampion ležící na železné bedně a čekali, až zabliká a zhasne. Sancie ovšem věděla, že se nedočkají. Orso je nevodil za nos. Bedna skutečně věřila tomu, že obsahuje testovací lexikon se všemi definicemi, kterými měnil realitu. Jak dlouho tu ještě budeme pochodovat, Armande? Zajímal se Orso. Samozřejmě se ptám čistě ze zvědavosti. Dokud neukojíme moji zvědavost, odvětil Morety. Zabočili doleva, potom doprava, toulali se chodbami a síněmi čím dál hlouběji do pracovních dílen, společenských sálů a knihoven. Sanci je věděla, že by se tu dalo najít mnoho nevypočitatelných a nebezpečných experimentů, jako ostatně téměř ve všech hypatovských budovách v každé kamponě. Aspoň v to doufala. Jdeme na to. Přimhouřila oči, nadechla se a napnula sval v hlavě. Jinak se to nedalo nazvat. Věděla, že v lidském mozku není nic, co by se podobalo skutečným svalům, ale přesto, kdykoliv chtěla použít svůj skrybozrak, měla pokaždé pocit, jako by napínala cosi ve své lepce, natahovala jakousi šlachu, vaz nebo sval, který jí pak zpřístupní, no vlastně všechno. Svět se před ní rozzářil třpitivými propletenci stříbra, zdánlivě vetkanými do stěn, dveří, lampionů, zkrátka do všeho. Skryby, které upravovaly individuální realitu veškerých předmětů kolem ní. Kdykoliv se na některý z těch zašmodrchanců zadívala, spatřila jeho logiku. Argumenty a povely, jež tyto předměty přesvědčovaly, aby vybraným způsobem vzdorovaly fyzikálním zákonům. Vidět tyto uzly příkazů znamenalo vidět skrytá pravidla samotného světa. Tak o tom alespoň uvažovala ona. Bylo to něco bizarního doslova vidět skryby dokonce i skrz stěny, podlahu a strop, jelikož její skrybozrak se neomezoval hmotnými překážkami zdaleka tolik jako běžný zrak. Ale nejtěžší bylo to popsat. Jak mohla ostatním vylíčit mimosmyslové vnímání? Jelikož neexistoval nikdo jiný s takovýmhle nadáním, jednalo se čistě o důsledek skrybovaného plátu zapuštěného ze strany do její hlavy. Neměla s kým by to mohla probrat. Přijížděla pohledem od jednoho skrybu k druhému a bedlivě je zkoumala. Viděla, jak v Hypatově budově všude kolem ní pableskuje spousta šílených experimentů a návrhů. Některé jí uváděly v úžas. Otázka zní, který z nich je pro tuhle chvíli ten pravý? Morety je právě vedl dlouhou chodbou kolem skupiny Mikelských dělníků tlačících vozík naložený bednami se stovkami maličkých skleněných kuliček. Ale když si je Sansi prohlédla skrybozrakem, spatřila, že ve skutečnosti jsou to miniaturní slunce, jako to, které předtím viděla venku. A okamžitě pochopila, že tohle je maličká experimentální verze, jejíž mračna mají proplouvat místností či ulicí. A, ah, to se mi zrovna hodí. Když se vozík přiblížil, pořádně si ty augy prohlédla. Dělníci mumlali, Pardon, promiňte, prosím. A zástup skrybovačů ustupoval před nákladem mrňavých sluncí. je však počkala déle než většina ostatních. Vozík zpomalil a ona se musela přitisknout ke stěně, aby mohl projet. A ve stejnou chvíli položila na jednu z beden holou dlaní. Jakmile navázala tělesný kontakt s bednou Augu, v hlavě se jí rozbrebentilo moře tenkých hlásků. Jsme slunce, jsme samo slunce. Když obloha pukne a obal se rozevře, budeme jako slunce. My všichni, všichni poplujeme vzduchem za naším vodičem. Sansie poslouchala, jak k ní maličké skryby jednohlasně promlouvají. Celé se to seběhlo v mžiku. Povídat si s Augií šlo čím dál líp, ale věděla, že nemá moc času. Co je váš vodič? zeptala se skleněných kuliček. Vodič je to, za čím jdeme, místo, kam směřujeme. Hýbeme se jako jeden, spějeme za vodičem, vždyť být sluncem je veliká, převeliká radost. Naslouchala přívalům informací. Zdálo se, že tyhle kuličky mají za úkol létat a svítit a pohybovat se za jakýmsi předmětem, jako psi na vodítku. Po dokončení finální verze sebou nejspíš budou Mikielové nosit nějaký signál, prsten nebo náhrdelník a hejno maličkých koulí popluje za nimi nebo kolem nich. Bude to vážně působivý efekt. Tohle všechno bylo definováno docela dobře, ale skrybovači, kteří je navrhovali, očividně zápolili s tím, jak by měla maličká slunce létat, jakou rychlostí, v jaké poloze a tak dále. Co se stane, když narazíte do zdi? Chtěla vědět Sancie. Změníme směr a pokusíme se vrátit do správné vzdálenosti od vodiče. Fajn. A jakou rychlostí ho máte sledovat? Rychlostí? Jo, lítáte přece, ne? Jakou rychlostí teda lítáte? Chvíle ticha. Není definováno. Oni nedefinovali rychlost, kterou se máte pohybovat? N ne. Tak jak teda lítáte? musíme se neustále držet do dvou metrů od vodiče, a to v konstelační konfiguraci. Štěbetaly lampy. Sancie skryla potutelný úsměv. Nepřekvapovalo ji, že skrybovači tohoto augu opomenuli něco tak zásadního. Ostatně se jednalo o zbrusu nový návrh. Ale právě teď se jí to set sakra hodilo. A jak dlouhý je jeden metr? Sto centimetrů? Ale kde pak? řekla Sancie. Tohle se nedávno měnilo, hned vám to povím. Sancie s maličkými lampami zapředla rychlou diskuzi, vyvracela jejich představy o vzdálenostech a tvrdila, že jeden metr má ve skutečnosti jen pár milimetrů. Znamenalo to, že jakmile lampy vyletí z krabice, maximální rychlostí se vyřítí ke svému vodiči ve snaze přiblížit se k němu víc a ještě víc, ale přitom nevyhnutelně narazí do stěny, což je zapříčiní, že začnou přehnaně kompenzovat svou letovou polohu. Vlastně to bylo až příliš snadné, ale v uplynulých třech letech se v tom hodně, hodně zlepšila. A takhle to funguje, chápete? Uzavřela. Chápeme. A kdy to uděláte? Za 40 vteřin. Výborně, děkuju. Odtáhla dlaň. Hlasy umlkly a všichni se dál ubírali chodbou. Vydechla. V reálném čase netrvala celá ta výměna déle než dvě nebo tři vteřiny. Nikdo si ničeho nevšiml. Morety zahnul doleva, potom doprava a zase doleva. Rád bych s tím šel na dvůr, Orso, poznamenal. Abych viděl, jestli to bude fungovat i venku. Jistě. Vyskytly se obtíže v souvislosti s deštěm nebo vlhkostí? To jsem ještě dopodrobna neskoušel, ale nemám důvod se domnívat, že nastanou. Sancie stále napínala svůj skrybozrak, dívala se napříč podlažími Hypatova úřadu a zkoumala skryby za stěnami a pod podlahou. A pak to zahlédla. Velikou jasnou kouli zářících propletenců o několik paterníž. Planula takovým jasem, až ji při pohledu na ní rozbolela hlava. Hypatův flexikon. Auk, který měl v sobě všechny experimentální argumenty, které kdy Mikielové vyrobili. Tamhle ho máme. To je můj cíl. Tvůj areál je dosti impozantní, Armande, prohodil Orso. Mnohem veselejší než Ofelín. Huh? Aha, jistě, přisvědčil Morety. Nechci si ani představovat, jak to vypadá v Hypatově úřadě u Dandolů. Všude papíry a inkoust, všichni zalezlí v malých šedivých komůr. Schodby za nimi se ozvalo řachnutí. Potom zaječení. Průvod skrybovačů se zastavil. Všichni se ohlédli. A, ah, pomyslela si Sancie, je to tady. Co to bylo? Zeptal se ten šišlající skrybovač. Ale potom následoval další zvuk, jako krupovití na plechové střeše. Morety vytřeštil oči na maličkou, oslnivě jasnou kouli světla, která se k ním řítila chodbou a za ní tucet dalších. A do prdele! Zařval. V zápětí je zasypaly mrňavé korálky jasného světla, které závratnou rychlostí kmitaly prostorem a s cinkotem se odrážely od všech okolních povrchů. Museli jich být stovky, ne -li tisíce. A skrybovači na ně reagovali jako na roj sršňů. Jejich zásahy totiž bolely, zjišťovala Sancie. Ucítila, jak jí několik kuliček udeřilo do zad, jako by je vystřelili z praku a věděla, že bude mít brzy modřiny. Kurva fix! hulákal Morety který Magor zapnul sluneční roje. Všude kolem zavládl chaos. Skrybovači si chránili hlavy a tváře, a hledali úkryt před záplavou svištících kuliček oslepujícího světla. Asi jsem odvedla lepší práci, než jsem měla, pomyslela si Sancie. Ty kuličky teď lítají až moc rychle. Jenže neměla čas si s tím dělat starosti. Udělala tři kroky chodbou, našla zamčené dveře do prázdné dílny a položila na ně dlaně. Čekám na znamení, sdělili jí dveře. Bez znamení jsem jako kamená zeď. Jsem... Kdy na tebe naposledy použili klíč? Zeptala se. Oh, ach, asi před dvěma hodinami. A na jak dlouho se máš odemknout, když někdo použije klíč? Asi na deset vteřin? A jak dlouhá je vteřina? Tohle činilo dveřím jisté potíže. Věděla, že pojmy jako čas a prostor se skribovaným věcem nechápou snadno. Jak byste popsali vteřinu někomu, kdo nemá pojem o čase? Skribovači s tím od jak živa zápasili. Ne, to je úplně špatně, řekla Sancie. Vysvětlím ti, jak dlouhá je vteřina doopravdy. Sancie dotírala na dveře, přesvědčovala je, že vteřina je ve skutečnosti neuvěřitelně dlouhá doba a poslední použitý klíč tedy pořád ještě platí a dveře by se měly otevřít. A zatímco pracovala, začínala jako vždycky cítit, jaký symby prosakují do mysli. Čím více se zdokonalovala v komunikování se skryby, tím lépe dokázala vnímat, cítit a nakonec dokonce vidět Simby na přesvědčovacích plátech s nimiž mluvila. Zdálo se jí, že chápe proč. Cítila zhruba to, co cítil předmět. Zakoušela argumenty, které na něj vložil někdo jiný, včetně toho, co a jak dělají. Komunikovat se skrybovanou věcí v podstatě znamenalo cítit na sobě její skryby a povely. A kdykoliv je takové spojení ukončila, po každé měla maličko strach, že ona sama je zase o něco pozměněnější než předtím. Konečně se ozvalo klapnutí. Dveře se otevřely. Sanci je skočila dovnitř, zavřela dveře a přesvědčila je, aby se zase zamkly. Pak se obrátila k dílně za svými zády a napnula skrybozrak. Jakmile se vrhla vpřed, vybavilo se jí, co jí říkal Orso, když tuhle fušku začínali plánovat. Samozřejmě sebou nemusíme nosit žádné zbraně ani udělátka, proč ne? Ptala se. Protože každá hypatovská budova je plná děsivých šíleností, odpověděl tehdy. Proč se namáhat s vyráběním zbraní, když tě tam můžeme prostě propašovat, pustit tě ze řetězu a udělat zbraň z celé té stavby?